střela, Rota trefila Krenčiloka do zápěstí, hodně bolestivý moment pro obránce Třince, který ale i nadále patroluje před Kacetlovou brankou. Znovu Rot, znovu se mu staví, Krenčiloka se zbyt, ale nestačilo to, Zatěvič dává gol, Kometa využívá přesilovou hru. Sezóně jako kapitán. Kacetl odkopl Rotovu tečovanou střelu, teď je to Bartej, který už je úspěšnější, 2-0 pro domácí. A vypadá to na Eduarda Šalého, který tečoval na hození kotouč před branku. To by znamenalo druhou branku pro Šalého. Tentokrát Michal Kovařčík, Aaron Chmielewski, Ondřej Kovařčík vepředu zahajují tuto přesilovou hru. Adámek a Bakoš na modré čáře. A Adámek dává gól! Statistika platí, statistika nelže. Třinec snižuje. A znovu Třinečtí úspěšní. Kovařčíci a Chmielewski na buli, ale Zahradníček bude pálit a dává gól. Třinec srovnává. 8 minut a 4 sekundy před koncem třetí třetiny. Jan Zahradníček, jeho druhá branka a pátý bod v této sezóně ve 32. zápase. Ano, takže varianta tří útočníků na straně Komety v tuhle chvíli. Kompletní první formace. Holík, Zaťovič, Šalé. Na druhé straně Nestrašil, Michal Kovařčík a Adámek. Zaťovič to bere náhada a zkusí backhandem překvapit Kacetla. Ještě jednou! Podívejte se na tu radost Holíka, jemu na srdci visel osud týmu. Okamžitě věděl při Zahradníčkově střele, že vina půjde za ním, ale prodloužení rozhoduje a Kometa poráží Třinec 3-2.